Ahoj lidi, mé jméno je Erika, vítám vás u druhého videa z Farming Simulator 2018 a se mnou tady je David a Patrik. Tak a my tady jsme byli teďka v restauraci na oběd. No. Tak a já valím už zpátky na... Já už jdu netázat. Jdou? Tak já Patrick dneska už nefunguje mikrofon, takže bohužel asi mluvit nebude. Moc, ale A jinak my už tady valíme plný plyn. Tak a tento díl se bude jmenovat Žně. Ahoj? Ano. Už se slyším. Tak, já to valím zaparkovat do garáže, ten stroj. A myslíte, že už to máme vyjasnit? Určitě. A už to tady vidím, jak to je krásně. Ale však ne. A to druhý? Je, ale to je naše nebo ne? No to já doufám, že to je naše farma. My máme 3 pole. Jo. A co je tady? Tím pádem tady to za náma, to je taky naše, ne? Není. Jo, ty ale louka. Je to louka. Tak já mám začít vyvážet, nebo co? Můžeš. Jo, on jako vyvážet, když to musíš čekat. Takže tam budeme to na to, chvíľka chytnout. Tak já jsem se tady pustil do Žní teda. Tak, omlouvám se menší komplikace, to muselo být. Tak a my tady valíme teda. No, ne, to je všechno. Jinak tento díl, Kde jezdíš? Aha. jinak Páťa se to bude hned kultivovat. Kdyby si těch klidně můžeš taky, tak tady postavíš, můžeš s ním kultivovat. S čím? No s podmítačem. Podmítat, nebo takhle. Jinak hrajeme, můžeš postavit mi tady vlek a můžeš taky podmítat. A jestli chce Jestli teda chceš. kultivovat. A co budeš dělat ty? Nasekám. Já si ču. Kde dá se to kultivovat? No když by se postavil vlek, ale. Sorry? Jo, takhle, Páťa už valí rovnou za mnou, jo? No. To nešel, ale budu stíhat cikat. No tak já si když tak to, ale já budu jezdit takhle, víš? Jsme za toho takhle. Takhle do kolečka. Víš? Myslím, že tady vás zatím nebude ani potřeba. Zatím ne. Tak já zatím to. Jinak možná byste si To byl můj mobil. A my pokračujeme. Dej jim poslal to video. No. Když jsem dneska natáčel. Ano. Možná to tam bude docházet víckrát, jo? Ale já jsem si to už vyplala jako docházku. No. A Davey, můžeš pode mě klidně nalít to tady do průsmyku? Už vylezu se? Jo, lezeš. Hej, Davey, můžeš chvilku počkat a tam může jít já? Ale ne, ježíši. Ty můžeš valit zpátky ještě. Tak Davey, já otevřu rouru. A rouru samozřejmě otevírá automaticky, což je škoda. Tak. A první letošní řepka je na světě. No. A Davey může takhle jezdit, Davey, klidně můžeš takhle jezdit vedle mě, jestli chceš. Já se bojím a to neseberu. Já se tady ti pletu, já když tak počkám. Jo, jdi zatím na druhou stranu, a tady už doseču. Kamo, já se brutálně u toho pole bojím. Jo, už to mám docela špinavý. Vidíš to. Konečně, že? No a slyšíte tlačítka a to se vám možná jen zdá. Možná. Možná teda no. Kdybyste slyšeli, tak Jedovi napište do komentářů. Já to spravím. Jo, v popisku zase asi budete No, nevím, jestli jsem to teďka dál, pokud si vzpomínám, to tam určitě dám. naše kanály.
Určitě si vzpomenu. Když tak Vávro, to je můj osobní vydávač videí, které tam prostě to, který tam dává ty videa. Ano, Vávra se jmenuje. Vávra Vepřek. To je to. Co se smějete? To ani já nevím. Já se teďka dívám na televizi a tam byl takový dobrý žert, vole. Prej, Pepíčku, řekni mi největší jezero. Přímo půjde mnou, rámce pochkal. To byl žertek. Tak, a první pole je svokle za náma. Tady mě Patrik předjíždí, hajzli. Víš, že jdeš křivě? Jak jako křivý? To máš křivě podmítnutý. Však já to srovnám. To ani nechci vidět, pane bože. Pohoda. To tady jede Dave. Aha. Oni, Jo, nebo už jsem jde. odsypej mě. A jste nějaký... ale kam- A Vale, další pole. Já to už nestíhám. Tak, já si tady zapřám další. Jako Dave mi potom mohl... Dave ti určitě pomůže, ano. A jinak tohle video možná bude totiž kratší, asi, nejspíš. Akorát tak já to aspoň dám 100, jo, to... No já však jo, no Já tak... už mám 75, tak No tak jedeš zdarma. dáš 100 a vyvezeš. Jo, už jedeš. No, jinak, já tady trošku zastavím, to nevadí. Lidičky, takže, napište do komentářů, buď koupíme case, kombajna, nebo New Hollanda, aby jsme mohli sekat ve dvou. A nebo Ale pole. teoreticky bychom to prodali. Třeba koupil pole. Chlapí, máme nový kombajn. New Hollanda? Mám... Kejsa? Uvidíte. Mám jít pro něj? Ne, on tam jakož ještě není. To bude velký hovor a s tím budou už nějak prase. O, Tak já pojdu. kámo, teď jsem se úplně brutálně dobře vynul Erdovi. Taky ale nevím, jestli nekoupíme třeba 2 ty case, víš, jakože. To ne, na co? Ještě třeba jednoho case, jednoho New Hollanda, že bychom měli, víte? Jako, když tak se kam s New Hollandem. Ukáže se koupnu. Já bych koupil to, co je potom New Hollandovi, Dave. Podívej se, omrkni, když máš teďka čas. Jde to New Holland, anebo Ten, co je za ním. Rostel máš Mhm. A to je teda stroj. Jde case, ale... To je ten základní, co máme, to je ten první kombajn. A nebo až ke konci bychom koupili toho velkého Massey Fergusona a to je 385 000 Ne. a tomu se vyhneme. Ne, kolik to stojí? Kde to má napsaný? Vpravo dole. Vlevo dole. Vlevo dole, sorry. 385 000 a to je zatím na naši farmu moc velká částka, No to jo. kterou Já bych nemůžu... koupil pak toho New Hollanda asi. Nebo bychom mohli koupit nějaký... Hele hoši, traktor. požních nám to vyjde na nový kombajn. A co již... Ale takhle, já bych kombajn nekupoval, nejdřív pole, pak kombajn, takhle. Že bych třeba koupila i traktory třeba. No, já nejdřív traktory, pojď. No, Nejdřív pole. aby nám to ale ubývalo rychlejš. Nějaký lepší traktor. Já mám sice výkonnějšího než Dave, ale jezdí mi pomalu, no, nese rozjede. Tak Dave bude hnojit, že jo, vždycky. Jelikož konec konců Dave na hnojí má akorát, to by měl konečně utáhnout. Co? No ten hnojíč, protože to měl utáhnout. Jsi to tady nesebral. Paťo, máš čas? Proč? Čekaj, Jardo, tak mi to vysypeš? Proč? Ještě mám, já ti pak zatroubím, Kolik když máš? 7% teprve. No však, já si to potřebuji, mě chybělo jenom to 6%. A už doplnej? No. Jo? No, Tak si ještě kdy na největší cena a vál to vysypat. jo. Čekaj, kouknu se. Máš i všechny vynechávky sebraný, jo? Já? No. Já se tam potom vrátím. Kde to je? To je to... Řepka. Jo, řepka. To je... A na co mám sebrat ty vynechávky? Do mlýnu, no. A až to stejně zase. Aby to tam vynechaný, že jo? A však to nebude vynechané. Bude. Nebude. To má totiž to normální pole má stejnou texturu, víš? Tak já jedu.
Nebo bych koupil jednoho traktora navíc. No, Na co navíc? já nevím. Stačilo. Já bych možná kupral toho Daveovýho a koupil bych to co na Pátě asi přibližně. Nebo ne, Já bych to... necháme traktory, necháme ty, co máme zatím. Omlouvám se za zprávu. Protože máš výkonnější než... Mhm. No tak máš ho výkonnější než já, tak vole. No co? Tak my s Páťou budeme vykonávat to setí a kultivací. To už jde ty, že jo? To pojedeš o kilometr pomalejc než Páťa. Ne. Jo, Opět. Podle mě o tolik ne. Opět. Tak ať si zapřáhne podmítač. Jo, ale to vyzkoušíme. Tak jako, aha, tak s podmítačem. Ale když jsme koupili tu už druhou sečku, tak lítá mini, že? Tak a kdo říká, že budeme kupovat ty velké sečky ještě? Si vyzačíme s tímhle. Jako Dave, mě asi nemusíš pomáhat. Jako To nevadí. My s Davem pak začneme asi teda sedat a ty můžeš Páťa hnojit. No, ještě, ty vole, no, přes 140 000. 153. Erno, jak to vidíš, že kdy budeš plný? Já už mám pol posekli. A jsi plný nebo ne? No jsem tak 65% budu. No, tak Já jedu poslední čáru teďka. Jinak asi tak dneska jenom sekneme tu řepku a to si bude dneska všechno. jo, ale já nevím, jestli to Eda už říkala, ale hrajeme to na mobile. Ano, jsem první díl se nazývá mobilní farma. Aha, já nevím, že jo. Jsem se ještě na to nekouk. Ani já ne, ale došlo mi to, no. Rozhodně do popisku videa tam dám Daveův kanál. Tak No a Páťu, ale ten ještě tam nezačal natáčet, takže no. Páťa s Davem jsou parkouristi, takže na Páťu půjde parkour veškerý. No, on je takový... A u mě budou taky ty střílečky a takový. A na Daveovým takový ty soukromé věci, třeba jak jsme mohli vidět, řídí bager. Ano, to bude i na mém kanále, třeba když budu sekat trávu. No, Já mám na to trakturek, takže máme teďka ho nedávno, teďka někdy ho budu zpravovat, takže rozhodně natočím nějaký timelapsík, jak to spravuju. Tak, chlapi. Jo, máte tam vlogy, jak jsem byl na trakiádě a tím, jak jsem řídil bagr. No, se mnou byl na trakiádě. A můžete ho i tam slyšet. No. Co tam přesně říká? Takhle, nemáš takovou fotku, jak padá, že? No, to je líbí. Tak, a máme 130 000, je? A já to vidím takhle. A já ty prachy pěkně rozfosfruju. Tak, peníze nám ubly. No hodně. Jo. Že koupil spole. Tak, a teďka budeme šetřit na balíčku. A budeme chtít zatím teda si kulat ty balíky, že chlapi? Jinak časem bych možná chtěl... Jo, vidím. Takový ten vlak. Hlavně teďka nesraz, prosím tě, dobrý. Jinak bychom určitě chtěli časem... jak se to nadává, prčíc? I na hranaty. Ale potom to na zatím nevyjdou peníze, což nevadí. No, tam já bych si nekupoval na hranaty. Co na Balíkovač. A tak zase může jezdit v kuse, že když budeme mít hodně poli, ti to budeš pořád zastavovat. To vlastně pak pojedeme v kuse. Však já můžu jezdit v kuse to. S kulatýma. Nemůžeš. Můžeš. Akorát, že tam Ale budeš vynechávat a to my nechceme, my chceme do čista. sakra, kamo. Jsem úplně blbě teďka vzal. Tak já naši krasetinku už chovám. Mám jít dolem ke stationu nebo vrchem? To je jedno. Jeď vrchem, pojď vrchem, já tady totiž seju, tak aspoň co uvidím. Jedu už. Já už jsem u toho mostu. Dávej mi svačinu, prosím tě. No. Kde seš? Kde seš? Erdo. Já tě nevidím, člověče, zatím. Já už jsem ale to u toho druhého pole. Jo, tak ty úplně špatně, víš? Vrchem, no. Vrchem je... Batine! Co je? Ty jsi zase pojezdil to pole. Vrchem je to, kolem to
Jak parkem ty stroje, to je vrchem. No, Nějaký problém, vole. No, já jsem tam jel. nejel. A ty jsi až tam, hodně dál. Jo, tak tam máme další pole, jo? Tak já jdu asi na to pole, že? Co, set? Ne, jako najít. Můžeš set ještě. Necháme divať pak hnojit, to je ještě docela dost to je velký pole, to se Jo, jako, ale vypadá, když to budete najít, tak tam je úplně bílej prášek nějaký. Ano, to se hnojí letkem. To je prostě, a když to vám dojde... To budu dělat v příštím díle. Já teďka seju a v příštím díle budu teda hnojit. A Dave mi přivez za svačinu. Čekaj, já ti hodím do oku. Já to zvednu. Lup. Čekej, já ti upodám, jo? Chytáš? Dej to na lidičky. Děkuju. Vypadá, že nic nechytí. Tak, já pokračuju v setí. A co seš? Pšenicu. Protože podle mých výpočtů by to teoreticky... Pšenice šlo nahoru. No, taky. Já vidím Davea, Jo? ale ještě jedu, já jsem toho pole, ale jedu nevidím. Já jsem Já vzadu. už konečně. A Davidek zatočil doprava. No já jsem na to blbě věl. Jo, zadem věď. Ne, Jinak teďka přišel náš kamarád Matyášek, pozdrav. A zdar. A ten s náma čas se možná bude hrát Minecraft. No a natáčet možná parkour, kdyby jsme neměli nikoho na jako náhodě. Ano. on bude natáčet, ne, že prostě bude skákat. Pati, lítáme do kolečka, jo? Jo. Doufám, že mě nebudeš předjíždět. Kolik lítáš? 16. Aha. Na konci mě pustíš, jo? Já to vidím, Elin. To byste nedal do nějakého předjíždějícího manévru. Tak. Teďka jste viděli, jak jsem jedu pěkně nechal, abys jel. No jasný. Takže on všem si vypiju. Ne, já už to prostě mám... Koupili bychom něco, nebo kolik to stojí ten Já bych koupil ještě nějakého traktora. Ne. Já nechci toho tvýho. Ne, však tam to musíme nechat. No. Hoši, já bych tak teďka nekopal, abych teďka koupil tu balíčku, že jo? Na ty balíky. Dej to přežiješ s tím traktorem, pane bože, zase tak hrozný není. Tak jako, když ho prodáme, tak... Koupíš mi pak New Volanda? Jo, to je další investice. A to by byl nakladač asi až do budoucna pak. Hej, já vím, jako chci traktora. Zetor. Jaký ho chceš? Toho Zetora. Ten je dobrý. Forteru? Tak Co, ještě, Dave, chceš Forteru i ty? ne, on nemůže mít na balíky. Já vím, a že vlastně Ne, ty já to přežiju, já chci pak toho. toho New Hollanda, že? Tak, lidičky. A my dosejeme pole, protože už někdy nebude bavit. My dosejeme tyto pole a pohnejme to. Tak, mějte a s vámi se loučí David, Patrik a Matyášek. Nazdar. Ahoj!